Předseda Občanské demokratické strany a místopředseda Senátu Miroslav Topolánek při své návštěvě Mělnického okresu zavítal do Kralup nad Vltavou. Ten záměr přestavět centrum města, udělat to z toho průmyslového centra skutečně náměstí, beru jako správný. Já jsem se samozřejmě informoval o nákladech na výstavbu vlastně budoucí radnice nebo spíše rekonstrukci. Myslím si, že si to občané Kralup zaslouží. Myslím si, že ta krajská reprezentace, tak jak je dneska ve Středočeském kraji postavena, má jako absolutní priority právě infrastrukturu, případně možnost čerpání evropských peněz. Když už tam ty peníze do evropské kasy dáváme, tak musíme být schopni je vyčerpat a rekonstrukce celého centra Kralup je projekt, který si zaslouží tuto pozornost. Otázka je, jestli na to bude kofinancování z městské, krajské, případně celostátní úrovně a jestli ten projekt prostě projde tím sítem rozhodovacím, které není bohužel jenom u nás, ale je samozřejmě v Evropské komisi. Nicméně v rámci změny daňové soustavy, kterou plánujeme, se změní i rozpočtové určení daní a my se chceme vrátit k tomu projektu nebo k té realitě 90. let, kdy města, obce byla závislá na daňové výtěžnosti z činnosti prováděné přímo v obci, provozovnami, ať už výrobou nebo službami. A v tomto smyslu tyto projekty do budoucna měly být financovatelné právě městem. ODS slibuje zavedení rovné daně. Co by to vlastně znamenalo? Naprosto klíčové, a to pro každou vládu, je ty daně zjednodušit. Dneska existuje 78 novel daně z příjmu a už se v tom nevyzná vůbec nikdo, ani ti, kteří to psali, ani ti, kteří mají v tom radit, daňoví poradci. Takže zjednodušení daní znamená, že se odstraní celá řada těch výjimek, které tam existují, ale fakticky ta daňová reforma podle střihu ODS nebo takzvaná rovná daň znamená, že se bude platit ze všech příjmů stejné procento. Ať už to bude daň zaměstnanecká, tak teda je dneska progresivní, nebo daň podniková, a nebo daň z přidané hodnoty. Už jenom tímto zjednodušením se odstraní celá řada daňových úniků a problémy jako švarc systém přestanou být problémy, protože se nevyplatí utíkat z jedné daňové soustavy do druhé. A co je nového v přípravě dopravního obchvatu Kralup? Jednoznačně jsme tuto komunikaci zařadili jako prioritní ve výstavbě komunikací v rámci Středočeského kraje. Ten problém je dobře známý. Bohužel legislativní proces pro výstavbu nových komunikací je takový, že nejde to jednání více již urychlit, takže děláme maximum pro to, aby se tato situace co nejdřív vyřešila a občané Kralup nebyli pod takovou tíhou dopravy v centru města.